Pojďme se společně projít touto výjimečnou nemovitostí ve vinařské obci Bulhary u Novomlýnských nádrží. Čeká tu na vás nízkoenergetická dřevostavba z roku 2010, která stojí na úctyhodném pozemku skoro 5200 metrů čtverečních. Uvnitř najdete moderní světlý prostor 4KK. Díky solárním panelům vás vyjde provoz jen na 1620 korun měsíčně. A když přijde chlad, stačí zatopit v krbu, který dokáže vytopit celý dům. Zimní zahrada plynule navazuje na terasu a vede přímo do zahrady, kde najdete relaxační zákoutí, bazén, ale i rybníček, skleníky nebo kousek pole pro vaše pěstitelské plány. Jako bonus tu je vedlejší domek, pokoj se samostatnou koupelnou, letní kuchyní a vlastním vchodem, skvělý pro hosty či jako zdroj dodatečného příjmu. Vzadu se zahrada rozšiřuje až na 46 metrů, takže nápadů se sem vejde opravdu hodně. A milovníci rybaření, ti ocení soukromý přístup k řece Dyji přímo z pozemku. Na pozemku nechybí ani vlastní studna, garážové stání pro 2 auta a zahradní techniku a prostorný vinný sklep o 60 metrech čtverečních. Tohle místo má všechno, co potřebujete pro pohodlné bydlení, ale i pro podnikání v oblasti relaxace a turistiky. Neváhejte si zavolat a domluvit si prohlídku.